Asi víš, o koho jde. Myslím, že víš, o koho jde. Ano, je to tvůj Méďa. Chceš se přesvědčit? Je to on. Chceme výkupný. Jestli nebude, tak se s ním rozlučuj, ho nikdy neuvidíš. Požadujeme 3 piva. Ať tady máme do zítra. Zítra ráno v 10. Ne, dneska večer 10. Dobře, dneska už je 10. Jestli tady nebude, tak je s tím konec. Chápeš? Je s tím konec. Finito! Sundej mu tu pasku. Ať může něco říct, že není mrtvý. Markéto, prosím, zachraň mě, prosím, zaplať a zachraň mě, prosím, Markétko. Umoč ho. Zavři. Zavři mu. Tak to je asi všechno, co jsme ti chtěli říct. A nemyslíš si, že z toho jen tak vykouzleš. To drhne. S námi taky nebude běž. To si vůbec nemyslí.